nám chudáci dneska jako koti vytežovali. Děkujeme, fantastický drát, jo. Máte jedno, nemáte jedno koželku u sebe? Víte, co já tady mám, ty vole? Možná, až to vypiju, tak se tady před vámi moje posedu, ale neměl bych to dělat, protože hokejisti říkají, že před zápasem se nechodí srát, protože hovno bere sílu. To znamená, že na posledním mistrovství světa byli všichni srát, vole, minimálně dvakrát. Přátelé, jsou tady. Díky. Taky mi nejsou hostejný, vole. Jsou tady některý z vás, kterým už bylo 40? Ty král. Tady je víc seniorů, jak víc než ty vole na Evia Vašku, ty vole. Prosím, hlavně, půjde to znamená, jak to vypadá, vole, po 40 letech. Nemáš Vaška! Katastrofa, ty vole. Zadra, nezoufejte, 40 ještě není žádný věk. Možná, když budete mít štěstí na dobrý důchodák, budete mít, vole, i prodloužení, vole, jako v třetí třetině. A když tam budou mít sestřičku, jako s kouzama a s defibrilátorem, tak bude i možná, budou i, vole, samostatný nájezdy, vole. Hlavně u téhle písničky moc netančete, co teďka zahrajeme, protože nechcete, aby tady někdo exnul, jsme na to pojištění. Takže 40 pro vás. 50 pro vás taky a 60 už jste všechno hovno, takže to nebudu říkat. Další píseň se jmenuje Kameny a prach.